Pravidla hry na krvavé koleno. Hráči se rozdělí na matku, děti a krvavé koleno. Matka posílá děti na půdu pro cibuli. Děti se zdráhají, nakonec přece jen jdou. A tam na ně čeká. Kdo jsi? Krvavé koleno. Po práci, když byly pilné dětičky, k zábavě si vzali svoje králíčky. Pojďte, králíčkové, pojďte všichni k nám, něco k pochutnání přinášíme vám. Hergot! Pojďte, králíčkové, pojďte všichni k nám. Něco k pochutnání přinášíme vám. Kožíšek jim outlí měkce hladili, potravou je chutnou hodně dařili. Králíčkové chrástí dobře šupali, mrkvička a zelí též jim chutnali. Bohdanko! Buď To není možný, tak to krásně ořelo. Chleba a pro cibuli. Jo, dobrý. Wow, je tady strašně, já už sem nikdy nepůjdu. Ale to jenom babice spadla z sukně. Tak tam jdi ty, Cilko. Už jdu.
kalhoty. Tak tam jdu sama. Devátá hodina odbyla a lampa ještě svítila. Desátá hodina odbyla a lampa ještě svítila. Kdo jsi? Krvavé koleno. Co jíš? Lidské maso. Co piješ? Lidskou krev. Na čem spáváš? Na lidských kostech. Čím se přikrýváš? Lidskou kůží. A kdy si pro nás přijdeš? Odbyla, lampa ještě svítila. Druhá hodina odbyla, lampa ještě svítila. Třetí hodina odbyla. Zabíhá, utloču, jako hada, jako hada. Prosekám, prosekám na faše, na fašunk. Rozpářu, píchnu, píchnu, rozpářu, jako žabu. Lampa ještě svítila, desátá hodina odbyla. Lampa ještě svítila. Něco jiný. Tak jo. Tak já budu.
budu babička. Já budu dědeček. A já maminka. Budeš tě někdo potřebovat růžovou? Dědeček asi ne. Babi, nechceš něco? Já mám. Já se to tam zapni. To jsem se krásně rozpál. Zapomněla jsem ty tašky. Ba! To jsem to... Ha! Co jsi to provedla? Co jsem to udělala? Zapomněcí do holčičky, mrtvolky pod stůl. Stáhnu ubrus. Holčičky, svačina! Holčičky, svačina! Bohdanko! A kde je babička? Kde by byla? A co je s dědou? Pátá hodina odbyla. Nám nevadí, že jsi je zabila. Já tady nejsem pro sranu králíku. Šla babička do městečka, koupila tam dvě vajíčka. Dědečkovi hůl a mařence hřebínek, svázala to do uzlíčku, byla z toho smrt. Kam zmizela holka? Jedna, kam zašla? Bohdanko! Bohdule! Bohdo! Kde je? Pojďte se pohodit. Ať je Bohdanka! Ach, potvora! Kde je? Ona si ráda hraje na mrtvolin. No tak ten dort sníme sami. Hurá!
Ne, ne, ještě větší. Cilko. Desátá hodina odbyla, a lata ještě svítila. Rybička, rybička, pozor na rybičku. Odbyla, a lata ještě svítila. Dvanáctá hodina odbyla. Udělal? Kdo to udělal? Dojdi mi do sklepa pro brambory. Nepůjdu. Tak Marko, co to je? Dojdi mi do sklepa pro brambory. Tak já jdu. Přijdeš?